Většině lidí se odjakživa říká, že invazní rostliny jsou jen problém. Něco, co je potřeba postříkat, vytrhat a zaplatit někomu, aby to odvezl pryč. Jenže tichá skupina malých farmářů a lidí, kteří hospodaří po svém, už přišla na něco, nad čím se majitelé pozemků utrácející tisíce za odstraňování skoro nikdy nezastaví. Rostlina, které se váš soused zoufale snaží zbavit, je ve skutečnosti jedním z nejbohatších, nejdostupnějších a pro hospodářská zvířata nejpřívětivějších zdrojů krmiva, které dnes ve volné přírodě ve Spojených státech rostou. A nejzajímavější na tom je, že za ní nemusíte platit, nemusíte ji zasévat a ve správném přístupu se z ní dokonce může stát malý, tichý zdroj vedlejšího příjmu. Pro člověka, který chce vést soběstačnější, klidnější a smysluplnější farmářský život s menším plýtváním a větší jistotou, je to myšlenka, i kterou nelze jen tak pustit z hlavy. Rostlina, o které je řeč, se jmenuje kudzu. Pokud jste někdy strávili čas na americkém jihu nebo projížděli státy jako Georgia, Alabama, Tennessee, Severní Karolína nebo Virginie, pravděpodobně jste ji už viděli. Je to ta liána, která jakoby polikala všechno kolem sebe. Šplhá po sloupech elektrického vedení, přelévá se přes stromy a pokrývá celé svahy hustou, sytě zelenou hmotou. Z dálky působí téměř malebně. Zblízka je to pro mnoho vlastníků půdy noční můra. Kudzu bylo do Spojených států přivezeno z Japonska a Číny na konci 19. století. Nejdřív se ukazovalo na zahradnických výstavách, používalo se jako stínění na verandy a později ve 30. a 40. letech ho dokonce federální programy doporučovaly farmářům k ochraně půdy před erozí. Po celém jihovýchodě bylo vysazeno na milionech akrů. Pak se ale stalo něco, co nikdo správně neodhadl. Ta rostlina se nezastavila. V teplém a vlhkém podnebí amerického jihu našlo kudzu podmínky příznivější než ve své původní domovině. Bez přirozených nepřátel a tlaků prostředí, které ho v Asii drželi pod kontrolou, se začalo šířit tempem, jaké si dřívější propagátoři sotva dokázali představit. Postupně si vysloužilo přezdívku liána, která sežrala jih. V mnoha okresech je vedena jako škodlivý plevel. Majitelé pozemku si najímají čety, aby ho odstranili. Některé státy mají vlastní programy, které se zabývají přímo jeho potlačováním. Náklady na kontrolu kudzu se počítají každoročně ve stovkách milionů dolarů. A přesto v těch debatách o odstraňování zaznívá jen zřídka ta nejzajímavější věc. Kudzu je luštěnina. A to je důležitější, i než si většina lidí uvědomuje. Do stejné rostlinné rodiny patří jetel, vojtěžka nebo soja. Právě to jsou tři z nejcennějších, nejvýživnějších a nejčastěji kupovaných pícnin v americkém zemědělství. Jinými slovy, stejná biologická rodina, za kterou farmáři běžně platí vysoké částky v krmivářských obchodech, roste divoce, zdarma a velmi agresivně na milionech akrů půdy. Často se přitom považuje jen za obtížný odpad. To je tiché jádro celého příběhu. Jakmile se na kudzu jednou podíváte tímto pohledem, je překvapivě těžké ten nový pohled zase ztratit. A teď to hlavní. Co v kudzu vlastně je? Tady se z pouhé zvláštnosti stává něco, co může malému hospodářství opravdu změnit každodenní fungování. Listy kudzu a mladé výhony jsou pozoruhodně bohaté na živiny. Obsah hrubého proteinu v čerstvé listové hmotě se podle ročního období a stáří rostliny při sklizni pohybuje přibližně mezi 15 a 29%. Pro srovnání, kvalitní vojtěžkové seno, které je považováno za zlatý standard píce pro hospodářská zvířata a podle toho také stojí, mívá obvykle zhruba 15 až 22% hrubého proteinu. Kudzu sklizené ve správný čas se tomuto standardu nejen vyrovná, ale někdy ho i překoná. A přitom ho nemusíte zasít, zavlažovat ani hnojit.
Vedle bílkovin obsahuje kudzu i významné množství vápníku a fosforu. To jsou 2 minerály, které mají zásadní význam pro zdravý vývoj kostí, tvorbu mléka i reprodukční kondici hospodářských zvířat. Právě tyto prvky farmáři často doplňují do komerčních krmných směsí za další peníze. Důležitá je i stravitelnost. A i v tom si kudzu vede překvapivě dobře. Přežvíkavci, tedy zvířata jako skot, kozy a ovce, jejich trávení je stavěné na rozkládání vláknité rostlinné hmoty, dokážou kudzu využívat velmi efektivně. Výzkumy z univerzit na jihovýchodě Spojených států opakovaně ukázaly, že je pro tato zvířata chutné a při rozumném zařazení do jídelníčku dobře snášené. A seznam zvířat, která kudzu ochotně přijímají, je širší, než by se mohlo zdát. Kromě skotu, koz a ovcí po něm sáhnou i prasata, slepice a kachny, pokud dostanou listy a měkké výhony. Právě v tom spočívá jeho neobvyklá hodnota pro menší smíšené hospodářství. Pro starší hospodáře, rodiny na venkově nebo každého, kdo vede usedlost s pevným rozpočtem, je ekonomická stránka sama o sobě dost silným argumentem. Každé kilo kudzu, které zvíře sežere, je kilo nakoupeného krmiva, které jste nemuseli zaplatit. Když se to sečte přes celou vegetační sezónu, nevznikne z toho jen drobná úspora, ale skutečně citelné a dlouhodobé snížení provozních nákladů. Tiše, bez velkých gest a bez nutnosti investovat do složité techniky. Právě to řeší problém, který mnoho malých farmářů cítí každý den. Jak udržet zvířata dobře nakrmená, aniž by na člověka dopadala stále větší finanční tíha, další stres a další složitost v životě, který už tak bývá plný práce. Důvod, proč to funguje, je až nečekaně prostý. Kudzu roste, ať se mu věnujete, nebo ne. Nepotřebuje od vás setí, zalévání ani přihnojování. Když ho začnete pravidelně sklízet, ve skutečnosti jen přesměrováváte zdroj, který příroda už dávno vyrábí ve velkém. A současně tím děláte službu vlastní půdě, protože řízená sklizeň pomáhá šíření kudzu zpomalovat. Pro začátek potřebujete jediné: umět kudzu bezpečně poznat na svém pozemku nebo v jeho okolí. Listy bývají velké, široké a vyrůstají ve trojicích, trochu podobně jako listy fazolí. Liány jsou u báze silné a dřevnaté, směrem ke špičkám měknou a jsou podajnější. Pokud si nejste jistí, stačí vyfotit vzorek a použít bezplatnou aplikaci na určování rostlin nebo se obrátit na místní zemědělskou poradenskou kancelář. Jakmile víte, na co se díváte, můžete začít. Sklizeň sama o sobě není složitá. Stačí odstřihovat listnaté liány a soustředit se hlavně na mladší, měkčí růstové vrcholy, kde bývá koncentrace bílkovin nejvyšší. Poslouží obyčejné zahradnické nůžky, SRP nebo ostrý nůž. Těžká technika není potřeba. Pokud to jde, vyplatí se řezat ráno, kdy má rostlina nejvyšší obsah vlhkosti. Důležité je nebrat porost z míst, která byla ošetřená herbicidy, nebo z okrajů rušných silnic, kde hrozí chemické znečištění. A pokud sklízíte na cizím pozemku, vyjasněte si předem souhlas, ideálně zcela jednoznačně. Chrání to vás a často to zároveň vytváří vztahy, ze kterých mohou vzniknout dlouhodobě výhodné dohody pro obě strany. Aby systém fungoval trvale, stačí si nastavit jednoduchý rotační rytmus. Vracejte se na stejné místo každé 3 až 4 týdny během vegetační sezóny, obvykle od pozdního jara do pozdního podzimu. Kudzu obrůstá velmi rychle, takže o materiál obvykle nouze nebývá. Tento pravidelný rytmus stačí k tomu, aby člověk měl stálý zdroj píce a přitom se nepřetížil. Po čase nejde jen o levnější krmení. Změní se i pocit z celých pracovních dní. Méně nervózního shánění dostupného krmiva, i více důvěry ve vlastní schopnost postarat se o zvířata přirozeně a s využitím toho, co už krajina nabízí. Do chodu usedlosti se vrátí o něco víc klidu
a člověk začne cítit i trochu větší hrdost na to, že jeho hospodaření není závislé jen na nákupu všeho zvenčí. Ještě praktičtější je, když přebytek z letní sklizně usušíte a uložíte jako volnější náhradu sena pro zimní období. Nepotřebujete k tomu zvláštní vybavení, jen čistý, suchý povrch a dobré proudění vzduchu. Posekanou hmotu rozprostřete na slunci na 2 až 3 dny. Jednou nebo 2krát ji obraťte a potom uložte do prodyšných pytlů nebo suché kůlny. Je to jednoduchá strategie, na kterou mnoho drobných hospodářů ani nepomyslí a přesto dokáže prodloužit hodnotu letní sklizně až do měsíců, kdy je čerstvé zelené krmivo vzácné. Další důležitá otázka zní, kterým zvířatům kudzu prospívá nejvíc? To je podstatné, protože při zavádění jakéhokoliv nového zdroje krmiva panuje často tichá nejistota. Která zvířata na něm opravdu porostou a budou prospívat a která by s ním mohla mít potíže. Špatný odhad přináší zbytečný stres, ztrátu času i zdravotní komplikace, kterým se chce každý rozumný hospodář vyhnout. Základní odpověď znovu leží v biologii. Kudzu je luštěnina a právě luštěniny jsou přesně tím typem rostlinné hmoty, který je trávicí systém přežvíkavců uspůsobený efektivně zpracovávat. Zvířata, která přežvikují a fermentují potravu ve vícedílném žaludku, umějí z listnatých luštěnin získat bílkoviny i další živiny s velkou účinností. Není to žádná nouzová náhražka ani kompromis. Je to shoda mezi tím, co příroda nabízí, a tím, na co jsou tato zvířata biologicky nastavená. Pro první zařazení je nejrozumnější začít s kozami nebo s kotem. Právě ty bývají nejlepšími kandidáty. Kozy jsou navíc přirození okusovači, kteří instinktivně vyhledávají listnatý a rozmanitý rostlinný materiál, takže kudzu často přijmou téměř bez váhání. Skot bývá hned za nimi, zvlášť tam, kde kudzu roste spolu s jinými pastvinnými rostlinami, které už zvířata dobře znají. Prakticky to znamená přimíchávat kudzu zpočátku do stávající krmné dávky, přibližně v poměru 30 až 50%. Trávicí soustava tak dostane čas přizpůsobit se vyššímu podílu bílkovin, aniž by zvířata zbytečně trpěla nadýmáním nebo řídkou stolici, což se u bohatých luštěnin může objevit, pokud se s přechodem spěchá. Období přechodu bývá obvykle 2 až 3 týdny. Jakmile zvířata změnu dobře zvládají, je lze podíl kudzu opatrně zvýšit. Vyplatí se během této doby sledovat tělesnou kondici zvířat. Jednoduché vizuální i dotykové hodnocení tukového krytí a svalového stavu vám napoví, zda vše probíhá správně. S tím může v případě potřeby poradit zkušený chovatel nebo místní veterinář. Pokud si zvířata udržují dobrou kondici, srst zůstává kvalitní a energie neklesá, získáte jistotu, že kudzu v jídelníčku funguje. A když funguje, výsledky bývají viditelné. Zvířata na přirozenějším, bílkovinami bohatém krmení často působí živěji, mívají lepší osrstění a u některých kategorií je patrný i lepší přírůstek hmotnosti nebo užitkovost. Pro rodinnou farmu to znamená více hodnoty ze stejných zvířat bez toho, aby bylo nutné zvyšovat výdaje za krmivo. Je tu ještě jeden drobný, ale velmi cenný postřeh. Ze všech běžně chovaných hospodářských zvířat patří kozy k nejúčinnějším konzumentům kudzu. Mohou se záměrně používat jako živý nástroj biologické regulace, kdy udržují konkrétní plochy porostu na uzdě a zároveň tuto invazní rostlinu proměňují ve zdravou tělesnou hmotu nebo v mléčných chovech i v mléko. Právě tento dvojí efekt je pro malé vlastníky půdy jedním z nejvzácnějších systémů, které lze zavést téměř bez nákladů. A tím příběh nekončí. Nejzajímavější pro mnoho lidí může být třetí možnost. Proměnit přebytek kudzu v malý vedlejší příjem. To řeší jiný, ale stejně tichý problém, který dobře znají hlavně starší lidé, spravující menší pozemek s omezenými prostředky. Rozdíl mezi tím, co by půda mohla dávat
a tím, co skutečně dává. Často nejde o nedostatek práce ani ochoty. Jde spíš o to, že člověk neví, které udržitelné příležitosti s nízkými vstupy už mu rostou přímo před očima. A tady vstupuje do hry jednoduchá ekonomika. Městští chovatele, drobní majitelé koz, králíků nebo hobby farmáři bez vlastních luk často hledají cenově dostupné, přirozené a chemicky nezatížené krmivo. Ceny vojtěžky a dalších kvalitních objemných krmiv v posledních letech rostou a doprava balíků bývá pro malé chovy nepříjemně drahá. Místní zdroj kvalitní bílkovinné píce za rozumnou cenu tak může vyplnit skutečnou mezeru na trhu. A vy přitom už sedíte na zásobě. Začít se dá úplně prostě. Během vrcholu vegetační sezóny skliďte víc kudzu, než kolik spotřebují vaše vlastní zvířata. Ve většině oblastí jihovýchodu a středoatlantských států to bývá hlavně od června do září. Nemusíte dramaticky rozšiřovat práci ani budovat velký provoz. I hodina nebo 2 týdně navíc mohou vytvořit smysluplný přebytek. Ten pak usušíte na slunci jako volné seno. Rozprostřete hmotu na čistou plachtu nebo suchou zem, nechte ji 2 až 3 dny proschnout, jednou denně ji obraťte a pak ji skladujte v prodyšných pytlích, jutových vacích nebo v suchém rohu stodoly. Stačí vše poctivě označit jako přírodní krmivo z kudzu bez chemického ošetření a máte produkt, který přesně odpovídá tomu, co část malochovatelů aktivně hledá. Přebytek pak lze nabídnout místně, například ve farmářských skupinách na sociálních sítích, v sousedských aplikacích, v inzerci zaměřené na farmu a zahradu nebo na lokálních trzích. Pokud cenu nastavíte podobně jako u běžného sena, případně lehce níž, protože kudzu zatím není tak známé, bývá to pro zájemce snadné rozhodnutí. A jakmile lidé uvidí, že jejich zvířata na krmivo reagují dobře, vracejí se často znovu. Z bezplatného zdroje krmiva se tak může nenápadně stát produktivní sezónní vedlejší příjem. Nemáte náklady na osivo, přípravu půdy, závlahu ani hnojiva. Vaší hlavní investicí zůstává čas a i ten je vzhledem k výsledku poměrně skromný. Praktický krok navíc může spočívat v tom, že se obrátíte na místní zemědělskou poradnu nebo okresní program zaměřený na invazní druhy a zjistíte, zda existuje iniciativa týkající se kudzu. V některých oblastech spolupracují úřady nebo ochranářské organizace s vlastníky pozemků, kteří jsou ochotni kudzu sklízet a řídit jeho výskyt. Někdy se s tím pojí drobné finanční pobídky, technická podpora nebo přístup k užitečným zdrojům, které mohou vaši práci zefektivnit bez dalších nákladů. Je to typ rozhovoru, který může být překvapivě cenný a zároveň z vás dělá odpovědného a přemýšlivého hospodáře ve vlastní komunitě. Na celé věci je ale ještě jedna důležitá myšlenka. Největší překážkou mezi mnoha malými farmáři a soběstačnějším provozem nebývá skutečný nedostatek zdrojů. Bývá to tiché tření vznikající z představy, že začít vyžaduje víc, než ve skutečnosti vyžaduje. U kudzu a upřímně i u mnoha jiných opomíjených zdrojů na půdě lidé odkládají první krok, protože čekají na správné vybavení, správnou sezónu, dostatek času nebo dokonale promyšlený plán. Jenže právě to odkládání je často největší skutečný náklad. Když odstraníte tuto jedinou překážku, mnoho věcí se náhle zjednoduší. Nepotřebujete traktor, lis ani velký provoz, abyste dokázali využít to, o čem byla řeč. Stačí dobré rukavice, něco na řezání a ochota udělat tento týden jeden malý i nedokonalý krok. První svazek kudzu, který usušíte a dáte byť jen jednomu zvířeti, může být začátkem skutečného systému. Farmáři, kteří si vybudují nejzdravější, nejstabilnější a nejvíce soběstačné hospodářství, nejsou vždy ti, kteří mají nejvíc peněz nebo techniky. Často jsou to naopak ti, kdo si umějí snížit práh začátku a pak prostě začnou.
Tahle jediná změna v přístupu dokáže způsobit, že všechno ostatní působí jasněji, dosažitelněji a méně vzdáleně. Nemusíte překopat celý provoz, abyste si postupně vybudovali udržitelnější a soběstačnější způsob hospodaření. Potřebujete jen jeden směr a ochotu udělat jeden poctivý krok. Vyberte si z toho všeho jedinou věc a zkuste ji jednoduše, klidně, nedokonale. Právě tak začíná skutečný a trvalý pokrok na fungující farmě i v opravdovém životě. Jikudzu možná zůstane pro mnoho lidí jen agresivní liánou, kterou je třeba odstranit. Pro člověka, který se umí podívat pod povrch zažitých představ, se ale může stát něčím úplně jiným. Skrytým zdrojem bílkovin, nástrojem péče o půdu, pomocí přikrmení zvířat a někdy i nenápadnou cestou k větší finanční volnosti. A právě to z něj dělá jednu z nejpodceňovanějších rostlin, které dnes na americké půdě rostou.